No. Zapojit, utíkej, utíkej, utíkej a stříkáme. To jsou hasičské hrátky, že? Ještě si to připravíš, ještě jednou? Jo, Žule. Nachystat pěkně. Tak. Nachystej si ty spojky. Tak. Neprošel tak návrh na ostatní pasáže, že právnická osoba se trestní odpovědnosti zprostí, pokud vynaložení, aby spáchání protiprávního činu zpráva nemovitosti nebo zprostředkovávaly služby. Je, no. Makej. Pojď, pojď, pojď. Pojď. Soud dostala naopak obětí šikanózních insolvenčních řízení. V prvním případě už vysoudila po druhé firmě omluvu. Věříme, že tento precedens pomůže i dalším podobně. Trestné činy právnických osob rozšiřuje. Počítá asi se třemi desítkami, třeba pletichou insolvenčního řízení nebo dražbě. Dále si dávám si důvody při veřejné zakázce. Zakázané bude i paní peníze,